Se zbláznil, ne? Ještě chybí dáreček a tím je tenhle domeček. Vy jste ho koupili barák, jo? Ale je ničí. Zdravím, kamarádi, já vás vítám u tohohle videa. Dneska to bude takový úplně na pohodičku, takže bez žádného tlaku, protože Alenka má narozeniny a já vás chci v tomto videu vzít s sebou, abyste viděli, jak jsme si je užili. Ale ještě než vyrazíme, tak musím zbalit hafany, protože pokud se nám poštěstí, tak zítra pojedeme k Václavovi na trénink. Já zas! Tak nebudem toho brát nějak moc. Flexina. Samozřejmě nesmí chybět náhubky. No a ještě nějaké činky, předměty. A je to. No a pokud by vás zajímalo, co Alenka vlastně dostane na tyhle narozky, tak ona už ode mě dárek dostala včera. Vysypaj do batohu. Narazila mouka do nosu. Ale nemám ještě dneska. Máš zítra. No právě. Což si to nedožiju. Dožiješ. Do batohu. Už můžu do batohu, jo. Už můžeš. Se zbláznil, ne? Ty jsi říkáš, že to je drobnost. No však je to drobný. No to ne, ale... 2 roky jsi o nich mluvil. Tak děkuju. Děkuju. Jaký je to pocit otvírat krabičku od Apple Watch? Jenže ti poradí, prej. Medy taky. To má vychytaný fakt. Odpadnu krabičku. Taky ten tvrdý zvuk, tak krásný krabička. You choose. Ty jsou maličká. Nevím, jak to máte vy s dárkama, ale já prostě nemohl vydržet. Já vždycky prostě se tak strašně těším, až uvidím tu reakci. Že prostě to nezvládnu čekat tak dlouho, než dostane dárek. Tady máme oslavenkyni. Jsem stará. Uteklo to jako voda. Prosím tě, 25 je v pohodě. Ukaž si hodinky. No hodinky. No jo. No já. A kam jedem dneska? Do Houstonu. Ne, Houston. Za klukama. Vyzvedem kluky a pak jedem do Ambiente. Nebo tak něco? Jo. Já nevím, mi to domluvali kluci, ale že prý to bude žrádlo. Jsme slušní vidláci, co jedou do města. Takový hovní tady. Fuj. Škopková. To mám odnes, Medy šup. Jarný kluk. Angie, jedeš s náma, nebo ne? Ta je hodná holka. Já vám teďka ukážu takový krásný kontrast. Jo? Teďka jedeme nádhernou malebnou vesničkou, ale za chviličku vám ukážu jiný kontrast. 3, 2, 1, bum! A jsme někde ve Zličíně. My totiž jedeme ještě do Decathlonu. Přemýšlím, co vlastně jdeme kupovat. No já jsem schvětla na ty židličky, protože jdeme přece za chvilku na to, na soustřednictví. A jako vůbec mi na to neměli čas. Takže skládat si židličky. No, a kde to se vě, ne? My nevezli ani zadek. A tak ty tak do toho zapadneš a ty by se tam nevyšel. Bylo to tvrdý. Takže jsme koupili všechno možné, jenom ne pro to, co jsme tam šli. Ale... Dlouho jsme nebyli v obchodě. Jsme byla k řečkářství. Samé důležité věci jsme koupili. A to teda. Já jsem si tam koupil něco nádherného. Wow. Budeme si házet s Alenkou. Se to naučím chytat. Já jsem totiž byl v Texasu a tam jsme si s tím házeli na pláži a od té doby jsem prostě tak lehce postižený. Pláž? Pojďme na dovolenou, tím chceš říct, ne, kdo chce pláž, máš krásnou. Pojďme na dovolenou, na písečnou pláž. Tak jo, budeme si s tím házet. Tak jo, tak pojedeme do Texasu. Jo, my vlastně teďka jedeme do Houstonu. No, dejme to. No, je to takový. Česká. No, řekl bych Houston zvyše, ale... Tak jsme tady. Otevřeme okna hafanům. Čau. Čau. Tue, jak je hodnej najednou. Čus. Ukaž tu novou terasu. Krásnou.
Tak, dostal jsem tady kafičko flat white. Což já vůbec nevím, co je teda. No, u kapučína nejdřív teče mlíko a u tohohle teče nejdřív kafe. A pak až mlíko. Takže vlastně to je naopak. Kapučíno naopak. Aha. Na ruby. Ano, na ruby. Kapučíno na ruby. Jo, vy jste dali i grill tam, jo? Dobrý. No. A ty máš jaký? Já mám starý. Já mám taky... Ale SEčka nebo jaký? SEčka. SEčka, jo. No tak já za to nemůžu, že stárneš, ty vole. Jaký blíz. 21 má ten bazén? Měl 21, nevím kolik bude. To je docela studený, Ale... jako. Takže kluci si pořídili novou káru. Ano, prosím. A Dan tady chce zaflexit, jaká je to pecka, tak mi řekl, jestli si chce zajezdit. Jeli jste do měřeného úseku. Jsi chytrá holka, to je potřeba vědět. Je, ono to má i ten... Ano, má to heads up. To je pecka, to ukazuje i navigaci, to je super. To je bomba. Tak řekni mi, co to je za káru? BMW 530D, je to šestiválec, má 195 kW a to je asi tak všechno. Takhle, jakhle tam přijdeme, nesmíme udělat začátečnickou, protože tam je ledový salátový bar, kde máš saláty, krevety, ústřice. Ústřice, jo? Ale to bych ochutnala, si v životě nejedla asi. Ty ochutnáš ústřice, jo? Já nevím, co to je. No to A narozeniny musí ochutnat. je to jak si po kafe Já vím, co to je, ale jako nikdy jsem to nejedla, ty jsi to jedl. Ne. A ty si to zkusit. Co? To bude výzva. A oni spoléhají na to, že všichni jdou hnedka do toho baru, se našrat a pak nezbyde tolik místa v žaludku na to výborný masíček. Takže Moje doporučení nejít tam až vůbec. Už jsem tam nešel. Ale ty říkáš, že tam mají I když sushi, mám ne? strašnou chuť na sushi. prašná brána vpravo, prosím pěkně. Co jsi vzala? Já nevím. Každého něco. Nejlepší byl Dan. Prej, hlavně nechoďte k tomu sendvičovému baru a byl tam první. Ali, tak pojď do toho. Do toho to se pojď vyhrám. Jde toho. Pojď do toho. Jak se to jí teda? Vysušno. To musím dát celé do kusy. Jako, Ne. Takhle to naplní se. co vypadne? Chutnej, to je dobrý. Třeba to mi boku až já. Ale je to dobrý. Jo. Já jsem teda myslel... Jako chutná. Jo, já si myslím, že to bude hnusný. A to No, to je to. je to taky. Není to hnusný, je to dobrý. Teď je začátek pátý, zbytek bude u nás. Jaký to je? To je síla. Mám asijský salát, brokolicový salát, karotkový salát, bramborový salát, jarní salát, houbový salát, který je luxusní. Obyčejná hranolka, výborná určitě. A lanížová majonéza. Dobrý. Taková jemná, lahodná. Přijímat? To je jako, že chci, jo? Jo, do toho budeš to mít, tak ti budou nosit. Aha, ok. Hele, jehničí. Budeme vidět, že to přijme. Tak To si dáme. totálně. Jo. Je to moc dobrý, viď? Budeme centrální. Děkuju. Vy jste hrozně rychlí. Reštické prasátko. Je výborný. Brazilskýho víčka. Tak to pojďte. Dušeno vážené maso, trhané. Takový bomba. Ty vole, to je To dobrý. není pečený, to je vařený. Já tam cítím limetku v těch blínkách. Jo.
Tak už jsme všichni na červený. Ano. Je pauza. První. Co? No. Moje nejdražší narozeniny. Tady máte účet. 6100 korun. Jako jo, byla to docela palba, ale stalo to za to, ne? Bylo to vynikající. No, a Kuba už tady jede hokej. Ano, bereme 5-2. Osaj. Jako úplně normálně se tady chodí po metru a čumí se na hokej, jo? No, letos jo, protože... Už je 30 vteřin do konce. Už to bude, pardon. Je to tam? Tak, jděte ven, dáme drink. Na Alenku, všechno nejlepší! Všechno nejlepší! Nemáš hlad? Přátelé a kamarádi. A samozřejmě jsme říkali, že bude nějaká oslava dneska, těch narozenin. Ne, teď začne. A jenom chci říct, že jsme trošku lamy, ale největší vinu bych svalil tady na Míru. Ano. Protože když jsme se bavili o tom, že dneska uděláme tu party, a já říkám Míro 25. a říkám proč, ty máš narozeniny? A on mi řekl ano, ale moc se nám to nezdálo, ale brali jsme to jako, že teda mi... Ale jestli máte dárek pro mě, já si ho klidně vezmu. My jsme koukali na tvůj Facebook a ty tam samozřejmě uvedený na tom narozeniny nemáš. No, takže prostě jsme měli za to, že se dneska slaví dvoje narozeniny. Máme překvapení to, že neslavíme pouze Alenky dneska narozeniny, ale Míra poprvé slaví v květnu narozeniny. No, vy máš smůlu. Hodně štěstí, zdraví. No prostě tak, ale ne, já vím, že ne, ale už jo, má to prostě dopředu. Ne, má to už dopředu. A ten tematický pálící papír. Ano, máš tady klávat. Škodí, tam ještě tady zalepí. No jako, snažili jsme se. Prosím. Kávička. Ježiši, Další. zase zabalený. Ježíšek. Ježišmarja, to je celý balící papír vánoční. Počkej. Narozeniny Míra s očou slaví. To Kubu s Danem baví. Přejeme vám štěstí, zdraví, ať vás život stále baví. Ať se pořád smějete a láskou svou se hřejete. Tímto přáním nekončí, ještě chybí dáreček a tím je tenhle domeček. Vy jste tam koupili barák, jo? Bude celý náš a 3 noci my v něm budeme spát a 4 dny se smát. Krásné narozeniny přeje Kuba, Dan a Gimli. Míra, Alenka, Medox, Enjo, Kuba, Dan, Gimli. Slovensko, jo? Dobré. To kafe si vemu, zase to bylo jenom jako. Hej, díky. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, Gentle Beast, hodně štěstí, zdraví. Pojď si, Gimli, nechaj. Tak se to dobře. Tak to je. Takže můžu já, jo, když mám ty narozeniny já. Hezky, ty vole. Wow. Ty vole, co to je? Nevím, ale je to... Tam je ovoce. Jo. A borůvky tam jsou. Jahody ne. Taky, ale i borůvky tam vidím. Jo. To ovoce. Jako je fakt dobrý, no. Čau. Kalba u kluků byla mega velká, to se teda musí nechat. A pro mě to bylo vlastně po půl roce poprvé, co jsem se napil alkoholu. Alenka vlastně taky. A to mám vybráno, už nepiju. A já teda musím říct, že po tom půl roce, když člověk dá fakt nějaký alkohol, tak jako je to cítit a vůbec se necítím fresh. A rozhodně nemám v plánu v tom pokračovat. Mám v plánu zase dát si nějakou delší pauzu, popravdě. Ale náš víkend ještě nekončí, protože jsme se rozhodli, že pojedeme ještě na trénink Václavovi do Nového Strašecí, takže
to bude úplně nejlepší závěr dnešního víkendového oslavování Alenky narozenin. Takže jedeme za Václavem a dáme si nějaký skvělý trénink za fanama. Venkov. Moc děkujeme kluci za dárky a za party a bylo to prostě jako vždy naprostá pecka. Nevím, co přesně budeme dělat. Pravděpodobně budeme trénovat aport ke mně a k noze, ale to se uvidí, to se ještě neví. Vzhledem k tomu, že tady Václav ještě není, tak si půjdeme s Alenkou zaházet. Taky vypadáš ale čerstvě po včerejšku. Já jsem čerstvá. Mi našla do bazénu, kluku. Já bych šel taky, jo. A je tady. 3 minuty, jo? 3 minuty. 3 minuty, jo? Čau. Čau, čau. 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 Jo, dík. Mám ti to prásko, jo? Tam odnese zpátky. Ona se dorovná a uděláš jenom a ona musí znovu. Je daleko rychlejší. Máme po tréninku, bylo to super, nakonec jsme projeli ještě daleko víc věcí, takže Václave, díky moc. No a tohle je konec videa. Doufám, že se vám líbilo, jak Alenka oslavila své narozeniny. Jo. A budeme se na vás těšit u dalšího videa. Tak se mějte hezky a čus.